teď svaly pěkný. Neviděla jsi nedávno byl film? Není to tak dlouho, bude to hodně dělat. Bude se dvou jako počekaný. Hele, a jak má takové filtra? Co zabíjí? Nosorožce. Než přišli, viděla jsi to? Myslím na to, že je to rána od jakoby až prorážená lopatka, se zhora vedená dolů. Než přišli na to, že se dělají sloni.